Poslanecké sněmovně předseda ODS Mirek Topolánek představil novinářům a veřejnosti nominanta své politické strany na funkci eurokomisaře. Podle očekávání to je Alexander Vondra, který má dlouholeté zkušenosti jak z domácí politiky, tak i z mezinárodní diplomacie. Představovat kandidáta na eurokomisaře je dnes v České republice bohužel poměrně těžké, protože veřejnost málo chápe, co ta funkce přesně znamená. Neví to bohužel také proto, že dosavadní český eurokomisař příliš vidět nebyl a lidem nevysvětloval, co Bruselu dělá a co tam konkrétně dělá pro Českou republiku. Zkusím postihnout tři základní požadavky, které na našeho eurokomisaře právem musíme mít, kromě toho, že zvládá svoji agendu a své portfolio v Evropské komisi. Za prvé, eurokomisař musí svým vystupováním a rozhodováním pozitivně zviditelňovat Českou republiku v Evropě. Za druhé, eurokomisař musí být viditelnou postavou i doma a musí aktivně vysvětlovat, co jako český eurokomisař prosazuje v rámci Evropské unie. Za třetí, eurokomisař musí reálně pomáhat České republice. Osobně nemám proti současnému českému eurokomisaři vůbec nic, řekl jsem to už včera, nicméně ve všech třech uvedených bodech bohužel neobstál. Občanští demokrati navrhují na místo eurokomisaře Alexandra Vondru. Saša Vondra se po roce 1989 aktivně podílel na formování zahraniční politiky československé a posléze České republiky. Působil jako zahraničně politický poradce prezidenta Václava Havla, 5 let byl prvním náměstkem ministra zahraničních věcí, a to i v levicových vládách. Zahajoval rozhovory o přistoupení České republiky k NATO. Před svým senátorským mandátem byl 4 roky velvyslancem ve Spojených státech amerických, připravoval jako vládní zmocněnec summit NATO v Praze a 4 měsíce v mé první vládě byl ministrem zahraničí. Poté byl vicepremiérem pro evropské záležitosti a fakticky se stal klíčovou osobou českého předsednictví. Má všechny předpoklady pro to, aby byl výrazným, viditelným a pro Českou republiku přínosným eurokomisařem. Celým svým dosavadním působením významně a veskrze pozitivně zasahoval do veřejného a politického dění doma v České republice. To je další podstatný argument pro to, aby se stal českým eurokomisařem. Tak hezký dobrý den přeji. Já bych začal na úvod tím, že si samozřejmě velmi vážím důvěry, které v mou osobu vedení ODS touto nominací vkládá. Já jsem měl možnost své představy tu narýsovat již minulý týden, kdy tu probíhalo veřejné slyšení jednotlivých kandidátů. Dneska bych se v té obecné rovině soustředil na 2 poznámky. Za prvé, Evropská komise na jedné straně je orgánem, který má legislativní iniciativu v Evropské unii, je orgánem, kde se tvoří všechny ty právní předpisy, všechny regulace. Zároveň je to jakýsi strážce komunitární metody, to znamená pro země střední a menší velikosti je to důležitý orgán, kde prostě mohou členské státy uplatnit své zájmy na bázi rovný s rovným, kde prostě ta velikost země, ta síla hlasu nehraje roli. A myslím si, že v tomto jakémsi paradoxu se skrývá úkol pro komisaře, který přijde do Evropské komise za Českou republiku. Na jedné straně, pokud vstoupí Lisabonská smlouva v platnost, a já věřím, že ano, tak je důležitý ten faktor, že se podařilo dosáhnout, že každá země bude mít svého komisaře. To je samozřejmě pro menší a střední země dobrá zpráva. Na druhé straně, ti, kdo hájili názor, že komise má být redukována, tak používali jeden argument, který je svým způsobem také správný. Čím více komisařů, tím více snahy se někde podepsat, vytvořit nějakou novou regulaci, předložit nějaký nový legislativní akt. A pak samozřejmě z té regulace se, která v tom samotném principu není špatná, protože pravidla na tom společném trhu, pravidla v Unii musí být, ale pokud je těch pravidel moc a stává se z toho džungle, Evropská komise má pak samozřejmě pověst byrokratického orgánu, který spíše zasemenuje
evropská pravidla hry dalšími a dalšími novými předpisy. Čili pokud já budu v Evropské komisi, tak bych se samozřejmě chtěl zasloužit o to, aby ten systém byl pokud možno přehledný, aby nekomplikoval situaci na trhu a aby byl nastaven tak, že je skutečně pro občany v Evropě, pro ty zřetelná pravidla na trhu a nikoliv, aby to byl další nárůst nesmyslné byrokracie, která lidem a členským státům spíše komplikuje život. Druhá poznámka se týká té komunikace. Já naprosto souhlasím s tím, co říkal Mirek Topolánek. Pokud země vysílá svého komisaře do komise, je to samozřejmě suverénní rozhodnutí vlády členského státu, tak je naprosto klíčové, aby ten komisař za zemi, která mu ten mandát dala, nestratil s členskou zemí kontakt. Prostě komisař sem musí jezdit do České republiky, musí se snažit zprostředkovávat tu evropskou problematiku občanům a samozřejmě i politikům tady u nás doma. Čili komunikace, styk a spolupráce se zemí, která mi ten mandát dala, bych považoval za jednu z nejdůležitějších prací, pokud bych se stal evropským komisařem.